Ve studiu se mnou je další milý host, tentokrát je herečka Antonia Formanová. Taničko, dobrý den. Dobrý den. Vy jste letošní Young Star. Jaké to je mít takovýhle titul? <laughs> no, tuto otázku už mám dneska poděklikat, <laughs> ale já vždycky říkám, že je to normální cítit se young, ale já si ještě zvykám na to cítit se star. <laughs> ale je to, je to samozřejmě podsta a moc děkuji za pozvání celému festivalu a pokud mě takhle vnímají jako takovouhle young star, tak si toho moc vážím. Tak ono, vy to máte trošku v genech, tak on, hold vám nic jiného nezbývá, než se věnovat tomu, co děláte. No, tak... To ne, že by mi nezbývalo, doufám, že bych třeba mohla potenciálně dělat i něco jiného, ale mě to opravdu naplňuje to, co dělám a strašně mě to baví. Doufám, že i v tom mám třeba nějaký talent, nebo jak se to říká, takže, takže doufám, no prostě budu v tom pokračovat a těší mě to. <laughs> Lidé vás mohou znát, jak z filmu, také z divadla, ale točíte teďka něco, uvidíme vás v nějaké novince teď? Uh, Teďkon momentálně netočím, až na konec roku, tak to myslím, že se určitě ještě o tom mm -hmm. dozvíte, uh, nevím, kolik můžu a nemůžu prozrazovat, tak zatím o tom nebudu moc mluvit, ale uh, budu, budu teda točit uh, novou minisérii, potom s Matějem Chlupáčkem a Majou Hamplovou a Kristínou Grosan a teď jsem momentálně doskoušela nové představení v Davidském divadle, a takže to byla strašně krásná zkušenost a, a ještě na podzimě taky bude čekat nějaký divadlo, tak se na to těším. Jako malá, která byla vaše oblíbená pohádka, film, který vás bavil? Uh, já se přiznám, já jsem byla zamilovaná do Belmonda, takže já jsem jako koukala na všechny jeho filmy. Zlou jednu dobu jsem strašně koukala na kartuše, protože se mi líbilo, jak tam měl ty dlouhé vlasy. Ale my, my se sestrama hodně jedeme v Harry Potterovi doteď, vlastně od našeho raného věku přes knížky, přes filmy, tak i přes audiokazety. Tak to je takový asi náš nejvíc. Já si myslím, že to je takové jako napříč generacemi. No, já, A zapadá já tomu... to i do té pohádky, Aha. i do toho filmu, tak to tak říkám nejradši jako takovou klasickou odpověď. a myslím, že to hodně sjednocuje spousta lidí. Kdybyste si mohla zahrát v nějaké pohádce, třeba kdybyste si mohla zahrát v, v Harrym Potterovi, by která ta role by se vám líbila, co byste si chtěla střihnout? Ty jo, no to je těžká otázka, tak to nevím. Mě už pár lidí řeklo, že jsem jako taková Hermiona Grangerová, že jednou mi i paní Nohová, což je naše paní z Damu v kanceláři, co všechno nám vyřizuje, tak mi napsala, že jsem um, mudlovská šprtka. <laughs> takže, takže takhle, takhle, nějak asi tam by, mi to asi nejvíce dělo, ale zároveň, bych si mohla vybrat nějaký třeba protiúkl, tak možná taková Beatrix Strangerová by třeba byla zajímavá role taky. <laughs> Dobře, tak když teďka se že točí ten seriál, možná, že vám dají aspoň dubbing. Třeba. <laughs> Uvidíme. <laughs> máte nějaký, kdybyste si, máte nějaký sen, co byste chtěla, ujít, co byste chtěla dělat, na co zatím nemáte čas a kam byste se chtěla, jakoby, Podívat, nemyslím tím, samozřejmě může to být i ve smyslu toho zájezdu mm. a nějakého místa, ale spíš toho, co byste si chtěla vyzkoušet. Toho je strašně moc a jak jsem tak jako i naznačovala, že třeba v rámci toho herectví mám pocit, že se furt ještě pohybuju v takových jako v takový té škatulce, jak se u těch herců občas stává, že hrají podobné role, který nějakým způsobem sedí, tak trošku mám takový sen dostat se mimo tu škatulku a zahrát si právě třeba nějaký protiúkol, nějakou ať už zápornou nebo děsivou, nebo nějak složitý složitě psychologizovanou postavu, tak to by mě třeba zajímalo. A a zároveň teď mám pocit, že jsem i tak v takové fázi, že jsem si toho teď měla docela náročný období, ale vyzkoušela jsem si toho tolik, že naopak se těším, že právě třeba odjedu někam do zahraničí a trošku si i vypnu tu hlavu a nebudu se chvilku muset učit žádný text a jenom budu se kochat okolím. Před námi jsou prázdniny. Tak máte i divadelní prázdniny nebo vás čekají pracovní povinnosti přes léto? Mám právě divadelní prázdniny, takže držím si z zuby nechty dva měsíce volná. A hodlám si je užít jak v Česku, tak mimo, mimo republiku. Tak já vám přeju, ať si užijete nejenom náš festival až do konce, ale i ty prázdniny a vůbec další života. Doufám, že se uvidíme zase na festivalu. Děkuji, já taky moc děkuji za pozvání a taky přeju krásný festival. <laughs>